Dámy a pánové, vítejte u dalšího pohledu na hru Ori and the Blind Forest. No a pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili v předchozím pohledu. Akorát dneska musíme udělat jednu věc, a to je nastavit si další schopnost, protože máme dva body, které se nyní dají využít, a já si myslím, že bychom si mohli dát tady tenhle Ultra Bash, který nám dá damage, zvýší damage, který budeme dávat tím, že skočíme přes nepřátele a umožní skákat přes nepřátele, což upřímně řečeno nevím úplně, co bude znamenat, ale jsem poměrně zvědavý. Takže krásně jsme to tady očistili, na tuhle stranu se asi nepodíváme, protože nemám žádné keystony, takže hurá do vody. Hurá do vody, no tak to je super. Ori má bohužel dech, který my musíme udržovat, aby se nám chudák neutopil, takže budeme muset občas vyplavat i dolů, nebo respektive někam, kde není voda, což je pěkné místo, kterému bychom se chtěli vyhnout, ale tím, že tady máme tyhle piraně, tak nám teda vážně vadit nebude, protože nám umožní krásný pohyb přes všechno možné a nemožné. Tak, teďka tady musíme udělat úplně brutální jump. Ok, to se doprčit, co snad ne. Jsem úplně doufal, že to takhle krásným způsobem vyjde, a ono to nevyšlo. Nevadí, uděláme si tam příště checkpoint. Checkpointy totiž řeší spoustu problémů. Umíte si představit, jak by to bylo super udělat si checkpoint třeba před písemkou ve škole? Jako seriózně? Ty brďo. Ale tak! Dámy a pánové, dneska začínáme teda krásně, musím říct, dneska začínáme fantasticky. Jsem velice rád, že nám to dneska teda tak hezky jde. Ale to vůbec nevadí, protože já se do toho zase hnedka dostanu. Jenom co Oriho z vody dostanu, to je tou vodou. Tak, save point. Tak, teďka se tady můžeme umřít tisíckrát, a je to jedno. Fantazie. Tak, jak se dostaneme nahoru? To nevím. Zjistíme časem. Tak, tady máme možnost použít speciální výbušnou schopnost. Ne, já jsem použil kruci, špatnou schopnost. Prásk, nateče nám tady voda. To je taky úplně super, že jo? Ještě aby ne. A tím, že nám tady natekla voda, my můžeme vyskočit z vodňánky dvakrát a získat zkušenosti navíc. Fantazie, jinak tady se asi teda úplně nedostaneme, protože tam je to takové, no. Opatrně, Ori, kruci písek. Tak, výborně. Tak jdeme teda dál do našeho podvodního království. Ono, jakože pod vodou nebudeme trávit zas až tolik času, ale budeme tady celkem dost. Dokonce je tady nějaká speciální schopnost, která vám zvyšuje nějakou funkčnost pod vodou. Nevím teďka přesně, co za funkčnost to je. Bych teďka kecal. Tak já bych to chtěl uložit, ale prý mám smůlu. Žádné ukládání nebude. Tak, tyhle podvodní miny jsou přesně to, co byste čekali, jsou to podvodní miny, kterých bychom se neměli dotknout, aby jsme mohli zachovat naši existenci. Tady je tajná skrýž, dámy a pánové, tajná skrýž, na tu pozor, která má jednak kyslík a jednak i nějaké ty zkušenosti. Takže jdeme zpátky dolů a budeme pokračovat. My jsme teda teďka získali jednu z těch našich krásných tří věcí, které máme získat, což znamená, strom vody jsme osvobodili, už nám zbývá osvobodit jenom strom tepla a strom vzduchu. A mám za to, že teďka jdeme na strom, ty brďo. A víte, že já teďka úplně nevím. Jsi úplně jsem jistý, ke kterému stromu jdeme. V každém případě nás čeká určitě velká jízda, protože oba dva ty levely jsou prostě výborné. Počkej, ale to by šlo proplavat, ne? Počkej, já se tady uložím. Mi neříkej, že to nepůjde proplavat tady, tato věc. Bych se teda jo divil. O, vidíš tady mapa. A dokonce mana a mapa. Tak, škoda, že tam není třeba tata a tata, no to je jedno. Takže, uložíme se teda ještě jednou pro jistotu, abychom to náhodou nemuseli dělat znova, což by se mi teda zásadně nechtělo. A místo toho budeme zabít tyhle dva šašky. Nejdřív jednoho a pak druhého. A máme skrku. Co znamená, to máme hotovo. Máme jít teda nakonec, jdeme do... Počkej, tohle je... Jo, takže to je vítr? Nebo teplo? A teďka úplně nejsem jistý. Takže máme jít teďka zpátky, máme oba dva keystony. Že utíkáme z... Tak, ale Ori, utíkej, kruci písek, tady seš pod vodou. Všichni víme, co voda dokáže. Tak, akorát, já jdu fakt tou nejdelší cestou. To snad není pravda. Neumírej, Ori, neumírej, vydrž ještě chvíli. Tak, nice. Tak, tady někde byly ty dveře, které bychom nemohli otevřít, což bylo napravo, že jo? A proč jdu teda nalevo? Uložíme. No a teda tohle nám umožní se dostat zas o kousek dál. Ku předu, Oriáši. Ku předu, ty chlapče jeden ušatý. Nechteme vstříc nějakému tomu vítězství. A ještě pro jistotu, kdyby nebylo málo vody, tak teď už určitě málo nebude. Tak, teďka počkej, já bych chtěl udělat takovýhle brutální jump. Počkej, nebyli jsme tady předtím? Nebo se pletu? Tady jsme nebyli určitě. Už jsem možná tak poblázněný. Jo, to nám pomůže, protože já jsem si zrovna říkal, jak se tam dostaneme. Takhle to teda určitě půjde. Díky moc, že nám takhle hezky pomohl, chlapče.
A chtěl bych se dostat teda ještě kousek nahoru. A to půjde. Vidíš to. Jak ti hadi najednou začali pomáhat, co? Krása. Tak, nová schopnost. Fakt? Počkej, která? Double jump? Byl stoutist of the spirits. Nejmocnější, to znamená byl odolný drsňák, který chodil do baru a koukal se na večerníčky a nechodil spát po večerníčcích. Tak, co nám tady říkáš? Tak pojď, to je vždycky taková úplně nová hra. Stomp, no jasně, to je tahle věc. Ují, a prásk sebou o zem, to znamená, my můžeme otevírat, počkej, tak první řadě, au, díky moc. První řadě bych se chtěl podívat tam nahoru, co tam je, protože to jsme tak trošku minuli a už se k tomu asi nedostaneme. Takže, co je tady? Už tady celá kaskáda věcí. Jo, tady je tady cool, který my můžeme zabít. O, to úplně jsem ho zavraždil, tak jsem ho zabil. Tak, a teďka, tím, že máme ten stomp, počkej. Jo, dokážeš tohle rozbít? Nedokážeš, víte, ne. To nevadí. Já dokážu rozbít tebe, au. Já tě sundám z tého oblečku a pak tě zabiju, což je strašně nemilé. Ale ta hra byla... Do prčic! Nevadí. Počkej, ale tady vlastně si to nikam nevede, tady je jen bonus. No jasně, tak tady můžeme jít. Mě by zajímalo, kolik takových míst jsem v rámci tady tohohle průchodu hrou takhle brutálně minul. To snad nemoc. Vedle. Takže za panem jednorožcem, ne no, jednorožcem, nosorožcem. Tím usunáme ten jeho armor. A můžeme do něho damageovat, jako teďka už to nemusím dělat de facto takhle. Ale jde to, tak. A jsme teda, udělali jsme si tady krásné kolečko. Máme splněno. A teďka můžeme zase pod vodu, protože to máme přece tak moc rádi, no ne? Tady už není nic, co bychom mohli nacházet, takže se tady půjdeme mrknout. No v každém případě tyhle XPčka se teda hodit určitě budou. Tohle jako ne, že ne. A dokonce jsem dostal level, no tak to je paráda. Novou abilitu a tady už nic jiného není. Jo takhle. No tak jo, tak jdem doleva. V tom případě jdeme doleva. Akorát já si vždycky, myslím, že to je ta část mapy, respektive ta část, kdy se tady vždycky strašně ztratím. Protože jdu na špatnou lokaci, tam kam jít nemám, ale možná se pletu. A půjde to i bez ní. Jak najednou tahle celá lokace tak krásně pěkná, že jo? Tak, pro jistotu rektnem, doplníme si mapu a podíváme se, kudy máme přesně jít, protože... jo, dolů, pak nahoru, počkej, tady se nějak nedá projít. V každém případě já mám jít až zase tady a pak se dostaneme tady, a tady ne, pozor, a to je přesně to místo, kde se ztratím. Máme jít, tyvaj, někam, tady, tady máme jít, a ne, já vždycky skončím tady u toho ohně. Po každé prostě, to je úplně, my se dali říct hodinky. Tak, tady to nějak podezřele svítí, takže je tady tajemství, výborně. A co je tady? Co mi tady hra ukáže? No jo, tak to já si teda schutí vezmu. Akorát tohle asi nerozbiju směrem nahoru, co? Ale podívejte se na to, co to tam je vyryté? Co to tady je vyryté za krásnou věc? Jak se mám dostat dál skrz tady tohle? To asi nepůjde úplně, že? Počkej, jako fakt to nepůjde? No, tak dobře, no, tak já teda zkusím minudy. Půjdeme normální cestou, jako smrtelník. Whee! Takže, pár těchto překážek jsme v rámci našeho hraní už našli. Takže my se vůbec nemusíme, počkej, tam je mana, no to je jedno. A tady jsme byli, tady jsme to otvírali dole. Jasný, počkej, tohle si savenu pro jistotu, protože se znám. Bešnem to dolů. A tady je teda pan, tenhle, tohle taky mimochodem můžeme zranit. Tím skokem akorát by musí být nabitý. Co je? Ještě jsem si to savenu, jsem předěděl, co dělám. Proč Ori nechtěl dělat stomp? Tak ale Ori. Nějaká nestompovací zóna, jak já se tady snažím ukázat nové schopnosti a mechaniky hry a ty mi děláš v tom paseku. Oriáši, to ne. V každém případě, si teďka tak trošku uvědomuju, že máme nový ten checkpoint a že si můžeme odemknout tohle, ne? Ultra Bash. Spirit Flame. Co je Spirit Flame? To je ten výbuch? Jdeme full damage, evidentně. Tak, kde to jsme teďka? Připomeňte mi to. Jo, tady jsme ještě nebyli, tak to je dobré místo. Tak tady to v tom případě teda pěkně znám. Tak. Tady už jsme teda byli, tohle si pamatujete, začátek hry de facto. No začátek, je to jeden z těch začátků, s tím, že tady moc dobře víte, kde jsme. A tady už to bude hodně v pohodě, protože jsme, jak říkám, velice mobilní. Tak.
A musíme jít teda sem, dolů, pak se můžeme mrknout tady, a pak rovně a tady. A ne, nahoru, tam ještě nemáme jít. Pokaždé. Oh. Dobrý, to je dobrý, to je dobrý, to je. Škoda, že se o toho paprsku neumím nějak odrazit, si to neumím představit, jak bychom to měli udělat, ale neříkejte mi to, že by to nějak nešlo. Tak, tady jsme byli, to je úplný de facto začátek, no ne úplný, olala. Ptačisko. Hledal světlo zaslepen nenávistí. Takže já jsem mu utekl. On mě chtěl zabít, ale nepovedlo se mu to tak moc. A já teda se budu muset snažit, aby mě Kuro nenašel. Protože Kuro mě chce zničit. Proč? Má to nějaký smysl? To je dobrá otázka, můj milý diváku. Možná má, možná nemá. Tak, kam teďka jenom? Můžeme jít teda nahoru? Ne. My máme jít právě že dolů. Tak, škoda, že můžeme jít někam tamhle. No nic. Pokud se teda nepletu, tak jdu dobře. Pokud se pletu, tak jdu špatně. Což je logické, moji milí diváci. Což je zásadně logické. Tak, teďka ta voda, která tady dříve byla nebezpečná, my jsme museli dávat si velký pozor. Opět můžeme využít a můžeme... Au. Můžeme opět najít spoustu tajných věcí, které dříve pro nás byly zásadně nedostupné. Ale teď už je to poměrně v pohodě. Tak, teď. Teďka nahoru. Tady v pavoučí zemi. Věřím tomu, že teda tady mám jít. Možná fakt nemám jít do toho ohně. Jestli mám jít do toho ohně celou dobu, tak jsem idiot. Korunovaný idiot. Výborně, mana, to se bude hodit. Já to jen tady pro jistotu zprasím strašným způsobem. A taky uložím, samozřejmě. Akorát kruci písek, jak se má člověk dostat tam nahoru. To nevím. Ale to je teďka jedno. Takže teďka dolů. Počkej, tady jsme byli? Tady jsme nebyli. Ale teďka díky double jumpu můžeme. Whee! A jak je to jednoduché. Oh, to je asi tak pěkná hudba. Takže mám jít, proč to zkontroluji, mám jít sem. Což teoreticky, jo, to je tahle mapa, jo, to je ta mapa s tou mlhou, to je taková trošku nepříjemná lokace. Ale pěkná. Tak, to rozbijeme, to už umíme. Dříve jsme neuměli. Valley of the Wind. Tak, jo, to je tohle, dámy a pánové, tak tohle je teda těžká záležitost. Tohle je teda těžká mapa, to vám teda nebudu lhát. Tohle, tady vím, že jsem strávil hrozně hodně času. Tady člověk vážně dokáže, tady vím, že jsem se teda užil své. Akorát to nevadí. Oh! Můj ocásek. Tak to je v prdeli. Jsem nevěděl, co mám udělat, ok. Jsem se nechal tak trošku zabít, ale já jsem to chtěl, já jsem dělal schválně, protože přímo tady je to tak nádherné a ta hudba, no to, kdo by tady nechtěl být znova. Já jsem měl to, jak jsem tohle hrál poprvé, tak jsem tady prostě chvíličku jen tak postával, a tak jsem si užíval tu hudbu. Která tady tak krásně hrála. Protože to je ta hudba, která hraje v základním menu. A je podstatně výborná. Počkej, pánové, já vás tady tak zabiju, jen tak. Jako, ne, já vás nezabiju, to dělá všechno sane. Já jsem absolutně nevinný jako děťátko. Tak, ale ještě předtím, než půjdeme dolů, si to tady savenu. Půjdeme se mrknout. Tak tohle stihnu, to je v pohodě. Tohle nestihnu, ale to je úplně to správně. Teďka tohle taky bych měl teda stihnout, tím, že jsem stihl to předtím. Tohle teda nestihnu, super. A tady rybička mi pomůže stihnout tady tuhle věc. Jubi! Near enemies. Jaký enemies? Počkej, ale no. Životu je zase na druhou stranu celkem dost, takže bychom se nemuseli až tak moc bát. Tak. Jo, co říkáš, tak nádech, úplně. Jo, já, to je tohle. To se strašně rychle dolů. Ok, tohle musí, to je rozbitá páka, kterou já musím udělat velice, velice rychle. Protože tady člověk musí. Těsně. Ono technicky za to, já bych to měl udělat tak, že vezmu, vyskočím. Ok, ale to se mi teda taky nepovedlo, to taky nestihnu. Já bych tohle měl udělat tím jumpem, jakože. Však vidíte, kterým jumpem, tím jumpem. Tak, tím jsem získal dost velkou rychlost a mělo by to být poměrně hračkoidní. Uložíme near enemies, ale žádný enemies. Tak, to je boží, tohle se vždycky hodí. Ta mana jako bez snady. To je taková věc, kvůli které se vyplatí zajít si kus cesty. Tak, aby jsme to nemuseli dělat znova, tak ten přeskočíme a jsme zase v pohodě. Tak, tady teda už to nikam dál nevede. Takže skočíme rovnou dolů.
Tady poplave, to už tady těžký, že jo, tohle známe. Tady víme, že jenom mám trošičku pohnout, ať mi to nesvakne ocásek. Tak, v pohodě. Dokonce mi to vyjde i s kyslíkem správně. Tak a pokračujeme teda dál. Hnusné ptačiska tady jsou. Já přemýšlím kam, jestli tady teda můžu jít nahoru. A teoreticky bych měl moc. Sice to bude brutální jumpery, no, ale řekl bych, že je to možné. Kruci. Já to pošlu zpátky na něj, tu raketu. Ha! On totiž jenom jeden život, už nesmí blbnout. Tak, pan ptačisko už to ptačistčil a tady, yes, XPčka zdarma, ale mi neříkej, že to je všechno, až tam je. Tam přece jsme něco viděli, aaaah! Ok, tady se teda zabiju, tady už, to je velmi komplikované, já se nechám zabít. Proč? Protože tam, tady jsme už nic nezískali. A já naopak, akorát, teda si vezmu XPčka a půjdeme zpátky. A tyhle ptačiska nám akorát tak pomůžou při cestování. A jdeme dál, jdeme dál. Počkej, kde pak jsme, teďka jsem. Ergot lidi, musím říct, že já vždycky nerad natáčím jako nějaké ty průchody hrou, protože ono to strašně okrádá vás o zážitek. Ale já si myslím, že ono v rámci Oriho je zrovna taková úžasná situace a ukázka, že to vlastně neokrádá, že ten Ori se dá hrát pokaždé znovu a já tady vždycky najdu nějaké malé nové tajemství nebo něco nového se naučím a to je prostě úplně pecka. Tak, teďka semka, dobře, budeme semka, pan ptačisko, ale tak to jsi neměl, já jsem tě chtěl použít, pane ptačisko. Tak, utíkej, tady pan ptačisko by to mohlo rozbít teoreticky, co? Tak ne, co kdybych to rozbil já tebou? Ano, víš co, kašlo na to. Tady to padá nebezpečně. Tady potřebuji asi, podle mě, i když technicky za to, mi napadá, jak by to možná šlo udělat. Tady potřebuji to, to mi neříkejte, že by to nešlo. Yes! Yes! O, co je to? Ability cell! Ono mi to dalo úplně celý ability point. Já jsem zase kousil do jazyka. Co to se mnou dneska je? Tak. Au, kouše to tady. Nevadí. Uloženo máme. Ale no tak. To jsem si úplně jistý, že to dopadne dobře. Tak, teďka tady. Opatrně a hlavně teďka jemný výskok. Dobře, tak ne, nejemný, nice level, to se teda hodí. Teda respektive ability point. Tyhle stříhají pro jistotu 3, potřebuji se to uložit, Ani moc ne, charging, tak počkáme. Proč jsem řekl, že počkáme a teďka jdu, tak jsem normální. Já bych to chtěl uložit. Tak, jdem teda dobře, že jo, padá to, jdem dobře. Tak, máme 3 ability pointy, tohle mi umožní ultra stomp, nice. To budeme používat často. Vzhledem k tomu, že s tom vážně používám celkem často, tak si myslím, že bychom i mohli. Tak, letíme. No a tady, co je to tady? Ah! Jo. Kuro na nás kouká. A nad ním jsou šutříčky. Problém je v tom, že Kuro tady sedí a blokuje nám cestu, ale můžeme ho nějakým způsobem. Protože já když tady, podle mě, pokud budu tady, tak on mě zabije. A já se vždycky strašně hrozně moc lekl. Já musím jít vrchem. Když půjdu vrchem a uvolním ty šutry na tu jeho hlavu, tak by jsem teoreticky mohl odlákat pozornost téhle sovičky. Chudák. Podle mě nečekal, trošku jsem mu rozčechral peří. Co to tady padá? Peříčko. Vstávej. Ori, není čas spát můžeme doma. Tady máme peříčko, to je to podstatné. To nám dává novou schopnost, pomocí RTčka můžeme nyní plachtit. Tak, a teď to teda začne být pořádná sranda. Tak, co máme tady napravo? Tady jsme byli, že jo? To, co jsme vlastně teoreticky nějakým způsobem i přišli. Teď si to uložíme. A tím, že máme to RTčko, můžeme teda dělat spoustu věcí. Jako třeba plachtit! A je fakt super, jinak bychom se nedostali dál. Tady dole je taková malinká ta subsekvenční část, kterou my můžeme získat spoustu takových malých věcí. Tady končí vodopád a žijou tady takový malinkatý tvorečci. Au. Pitomí tvorečci vám teda řeknu.
Jsem umřel? Tak dolů nejdem. Tvorečci mi nedopřáli. Takže nic nebude. Tak, ano, zastínila mysl všech. Znamená tady to bude trošku horší, protože... Ti, kteří se ztratili, už se nikdy neobjevili. Ano, protože tady nemáme minimapu. Teda maximapu. Tady nemáme mapu a všechno se... To je taková vážně Stanley Parable část, kdy tady vážně hrozně všechno vlní. A nikdy vlastně nevíme, kde jsme, protože tady se vážně dějou věci, o kterých se nemluví. Takže my si musíme dát velký pozor na to, kde vlastně skončíme. Near enemies. A žádný enemies to nejsou. Tak, tady máme hlavu. Shrouded Lantern. Podivná blablabla. Aby jsme ji musíme zapálit. Tak, jak ji zapálíme? Tak takhle ne. Vývojáři se možná rozhodli, že tady nedovolí člověku, aby udělali a udělali tu výbuch, ten výbuch, protože to nějak nefunguje. Jo, je, už vím, kde jsme. To je taky kopec srandy tady tenhle level. Počkej, půjdeme sem. Ona se to průběžně mění tady tahle úroveň. No, ne průběžně, ona se prostě mění. Já když to střelím na druhou stranu, tak budu moct utéct. Tak a použijeme tohle pána, abychom se dostali trošku dál. A tohle pána opět, abychom se dostali trošku dál. A tady bych to velice rád uložil, protože tomu už moc nevěřím. Vyskoč, tak, neboj se, neboj, vyskoč. Oriáši, neboj se toho. Tak, to je přesně to, co potřebujeme. Rychle! Tam moc pomalu. Tak. Tak, ale co to dneska se mnou je? Ne se mnou, co to dneska s nima je? Já se tam musím udržet ve vzduchu co nejdýl. OK, to bude fungovat. Pohodě, mám jít tady? Jo, tady, že jo. Střílej! Tak, pohodě. Save point. A tady jsme ve bezpečí. A odstřelím pro jistotu někam dopryč. A slizáci se nedají moc dobře odstřelit. Tak, kam teď? No, tím, že tady není mapa, člověk fakt moc ani neví. Ale tak já to zkusím. A zkusíme použít kurovo peříčko, výborně. Opět si to uložíme. A poletíme sem. A dobrý to je, dobrý to je. Tam ne. A klid. Ažiš, Kriste, jsem se zmatkovat. Tak, tady je element puclíků, který se vám bude zásadně hodit. A jak slyšíte, nějak se to pohlo. Nějak to zaskřípalo. A už to teda tady zásadně není takové, jaké to tady bylo. Jsme už možná dokonce někde úplně jinde. A vůbec bych se možná nebal říct, že jsme dokonce i někde úplně jindy. Mně se vždycky líbí ta představa, že jsme úplně v jiném čase dokonce. A se pak vrátíme do toho normálního. Ale to možná kecám. Čertý, jak to je, že jo? Neumírej, Ori. Neumírej, ale no tak. To snad není pravda. Počkej. Ne. Špatně. Víte co? Urychlíme to. Mám jít sem. Ne, počkej. Jo. Sem. Mám jít teda vzít tady tuhle věc. Můžeme je zabít, ale upřímně řečeno tady na nás útočí tolika stran, že se mi vůbec nelíbí, že tady mám tak strašně moc vydržet a nenechat se zabíjet. Že to vždycky... Ne. Patrně, máme soul link, takže to nesmíme pokazit. Hezky tady dopadneme. Počkej, můžeme tady dopadnout, výborně. Uložíme plác. Tady pána zlého zabijeme. Další point, nice. Máme ale jenom jeden život, což mě trošku trápí. Počkej, jak to mám udělat? Jo, já to tady dál neudělám. Nemůžu jít dál, ale slyšeli jsme, že se stromy pohly. A jak vidíte, opět to je trošku jinak. Ztratili jsme se v lese. Tam jsme se teda kruci písek ztratili. Sakra práce. OK, pana žábáka trošku zraníme. Tak, ten stomp je úžasný. Uložíme pro jistotu. Tohle je dobrá kombo. Pan žábák vůbec neví, která bije. Bije sterak, no to je ten problém. Tak, tady, čekej, co tady máme udělat? Tady to máme zhodit nebo co? Hele, co je to tady dole? Sein, říkej, co tam je. To je pochodeň, která tady byla ztracena, blablabla, můžeme ji použít, aby jsme si osvítili cestu. A to je přesně to, co já, dámy a pánové, udělám grandiozním stylem. Tak ne. Jsem čekal, že můžu udělat tady tuhle věc, asi ne. Čekej.
Hro, tak teď nevím, ale. Jo. Ok, zase se nám to posunulo. Takže tady to asi bude opět trošku jiné. A taky, že úplně je. Mana se teda hodí vždycky a zrovna v té lokaci, kde absolutně nevíme, kde jsme. A to je strašně krásná taková malinká ta změna, protože víte co, vždycky víte kam jdete a víte co vás čeká a tak dále. Počkej, já potřebuji tuhle. Já bych rád, abyste přestali střílet v první řadě. A v druhé řadě bych přestala, respektive měl radost, kdybyste mě přestali zabíjet. A v třetí řadě udělám teda úplně takovou výjimku. Řeknu, i když mě. Já bych rád XPčka, no dobře, tak ne. Taková bomba, byl nějaký critical. Počkej, ale tak to není dobré, že mě to tady tak zabíjí, jeden život, no tak stejně, jich víc mít nebudu. Tak, sem. Ono teoreticky, počkej, co je to tady, co je to tady, co je to tady za tajemství, aha! Ne, on mě zabije, takovej plbec! Takže budeme jenom plachtit, že jo, nebudeme nějak zbytečně. Teoreticky je tady místo, kam jsem se mohl dostat a kam jsem se nedostal, ale pal to čert. Hold nemůže mít všechno, a vždycky. Tady hlavně takové místečko, kde si můžeme chvíličku odpočinout. Huh. Pokračujeme teda dál. Oni jsou tady na mě zlí. Krinda pána, takový apokalyptický déšť. To nemyslíte vážně, vy zločinci. Tady už začíná být teda nepříjemně blízko mého oryho tělíčka. Já mu to střelím zpátky do hlavy. Nice. Co ty tady, pane žabáku? Já tady půjdu nahoru. Vůbec nevím, jestli jdu dobře. Hádám, že ano. Absolutně netuším. A jsem už, zase nemusím ani nic slyšet. Počkej, já jsem to neuložil. To ne. Tohle musím udělat jinak. Tak tady opatrně, nice. Uložíme. Pana žabáka střejím jeho vlastní meducínkou. Tak pojď pane žabáku. Ještě si to ukládám průběžně. Jinak by to bylo kruci písek! Jinak by to bylo zásadně nepříjemné. Tak, ty už teďka nás obtěžovat nebudeš. Zabijem i, víte co, budem postupovat trošičku pomalej, není třeba kam spěchat. Tak, můžeme to uložit. Ne, nemůžem. Jo, tady to teda, tady zásadně asi jít nemůžeme, protože tady není kam ani jít. Ale nevadí, můžeme právě tady pany slizáky použít, aby jsme se dostali dál. A to je přesně to, co já udělám. Dříve, než mi to tady zaplácají tím bordelem. Jdu dobře. A! Pojď! Krida pána, to je chaos. Dobrý, dobrý, dobrý. Pojď, pojď, pojď. Na první pokus. Řekl tady někdo na první pokus. Kam teď? Tady je to dobrý. Manu. A, ah, nová schopnost. Oj, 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 dámy a pánové, pozor. Tatsu uměl lézt na hory. Takže to je dobrý, uvidíme, co bude umět. Asi bude umět nějaké lezeníčko, co ty na to? Výborně. Takže nyní můžeme vylézt a držet se. Podívejte se na to, jaký jsem na ní, jaký jsem plazny. To je plaz, spíš les. Takže to se mi zase tady mění úplně brutálně. Ale teďka můžu lézt a to dost, jako teďka to bude teda celkem snadná, protože tady jsou houby, které když vyskočím, tak se mění. To znamená, že já musím počkat, potom vyskočit, když tady nejsou, lézt a za žádných okolností nevyskočit. V každém případě na to se podíváme příštím pohledu. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám Ori líbí. Pokud máte zájem o další pohledy, prosím vyjádřete názor. Mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a doufat, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.